Hodinový stroj z dílny Františka Langa. Mezi lety 1709 a 1710 se v Uherském Brodě usadil hodinář ze švýcarského Lucernu Jan Lang. Jeho syn František zde vytvořil roku 1715 hodinový stroj s krokovým mechanismem do právě dostavěné radniční věže. Tento stroj poháněl nejen věžní hodiny, ale od roku 1723 i sošku Černého Janka, umístěnou na věži a zvonící vždy minutu před každou hodinou. Hodinář František Lang vytvořil v roce 1727 také věžní hodiny pro benediktinský klášter v Rajhradě a v roce 1734 pro radnici v Uherském Hradišti. Svými výrobky proslul nejen na Moravě, ale i v Rakousku. O věžní hodiny v Uherském Brodě pečoval až do své smrti v roce 1737. Na věži uherskobrodské radnice sloužil Langův hodinový stroj 243 let, tedy až do roku 1958, kdy byly stroj i soška Černého Janka nahrazeny.